kapitola sčítání 9+, plus, odčítání 11-, minus, geometrie strana 11, cvičení 3, přečteme si zadání. Nakreslete nebo narýsujte souměrně podle osy. Já už vím, co to znamená souměrně podle osy. To znamená, že když tento čtverečkovaný papír ohnu, Podél této čáry, které říkáme osa, tak se mi tento domeček obtiskne na druhou stranu. Takže, jak to bude vypadat? Špičku musí mít tady, tady musí končit zeď, dvě políčka jsou na tu stranu, musí být i na tu stranu, tady také. A teď to podle ruky nakreslím. Docela to dělám i rovně. A, tam to nebylo. Tak, osově souměrný domeček. To jsem nakreslil, ale já to mohu zkusit i narýsovat. Takže k rýsování si vezmu pravítko a teď tenhle ten bod spojím s tímto bodem, abych začal tvořit druhou polovinu toho domečku. Tak a teď mě chvíli bude trvat, než přesně, m -m, ještě ne, musím pohnout, přesně, Nasměruji pravítko, abych potom mohl. Tak, mám to dobře, hm, moc ne, nevadí. Vám to půjde lépe, tak budu se snažit teďka být přesnější. Tak, takhle svisle. Přijedu až skoro k té čáře. Tak, vezmu si tušku a rýsuji. To už je lepší. A ještě tu vodorovnou část. Tak, tohle by bylo určitě na křivo. Uh. Tak, povede se. Tak, no, ještě tady trošku máme kousiček. Dobrý. No, vám se to povede lépe. Rysování je náročnější než kreslení. A co ještě tady u tohohle toho dom jo, domečku, stromečku? Tak na to já si vemu trošku na pomoci techniku. Vykreslete nebo rýsujte, ale aby vám tady vznikl opravdu ten stromeček. Takže tady je to o jedno políčko, tady je to. Další větve jsou o dvě políčka. Tak, a tady ty větve jsou o tři políčka. A tady se nevracíme přímo k ose, ale tady jedno políčko od osy a kmen doděláme takhle. Máme to správně? Tak si to prohlédneme. Dva domečky, jeden domeček, i ten stromeček. Tak, máme to správně. Rýsování není lehké, musíte být trpěliví a potom to dobře dopadne.